Chcete vazet? Když budete stát, tak je v pohodě, no? Nicméně zákon jsem se zpítal, jak už tak nebo tak, kde vyspěte vlastně, kdy máme způsob možností, jinak může ten zaměstnavatel postupovat takovým způsobem bezpečnější postupem, to znamená podnormní souladu stanovení paragrafu 52 odstavce, tedy já toho zákonníku práce, který zbývá, že zaměstnavatel hledá způsob zaměstnavatel závidí, tedy zaměstnavatel nebyl okamžitý, Pojď, Davidku, že si pojede takto. Vždyť to mu dal tati.